Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a sekt. A dneska jdeme na sektu Misa, čili rezonance. Vy jste viděli, že minulý týden vyšla reportáž Seznamu, která odhalovala některé praktiky Českého sdružení Rezonance, jeho 4 sídel a toho, že jeho vedoucí vlastně pasákují mladé ženy do právě ve stylu celé té sekty Misa, celé té sekty tohohle mezinárodně stíhaného gurua Gregoriana Bivolaru, který se právě stíhá teďka skrývá v jednom státu Evropské unie. Tak tato sekta prostě dostává ženy z jógových lekcí až na sex chaty. A v té reportáži to bylo nějakým způsobem zmíněno a já jsem si říkal, helejte se, to musím to víc lidem jako ukázat, jo. A tohleto video je pro všechny z vás. Vzhledem k tomu, že tam budou všelijaký věci, citlivý data, budou tam jako, že jo, ženy se svlíkat a tak dál. Já to nějak jako zamažu, jo, v tomhle videu, ale stejně celý tohle video prostě na YouTube být nemůže, asi chápete proč, jo. Takže z toho důvodu pokračování prostě bude na mém Hero, který pravidelně oni nahlašují, stejně jako YouTube, ale to už je mi fuk. Teďka uvidíte reálně tvář Českého sdružení Rezonance, které je sesterskou dceřinou organizací mezinárodně stíhané vlastně sekty Misa. Hejte se, já to budu natáčet takhle, prostě jako přišlo mi to nejlepší, jo. Uvidíme, jestli to jako bude fakt. Tak, já napíšu prostě rampan.tv, jo. Tady to vidíte. A vyjede vám takováhle nechutná stránka. Tato stránka je nechutná z důvodu, protože, no, tady už vidíte, tohle je live, jo. To je prostě nějaká žena. Tohle to ale není žena z Misa, jo. Pozor na to. Abyste objevili ženy z Misa, tak musíte vědět, jak je na tomhle serveru hledat. A to vám chci teďka ukázat. Ženy z Misa na tomhle serveru vždycky pracují na směny. Oni to mají předem naplánovaný, tudíž vy musíte vždycky jít na shadow. Neboli tady je prostě rozpis služeb, jo. Tady se podívejme teda na některé z žen, které slouží. Jo. Tady vidíte časy od rána, jo. Tady v 5 ráno začínají tuhle ty holky. A to nejsou všechno Misa holky, jo. Misa holka první, kterou poznávám, je tato Selena. Ta byla od 7 do 9:30 tam, jo. Další, kterou poznávám, je tady tuta princezna. Ta tam byla od 9 do 12. Angel od 11 do 14. Kouknu ještě nějaký další. Dozvěděl jsem se dneska, že prej jedna z těch žen dokonce je dneska nová. Že Misa dostala novou ženu. Někde zlanařili chudinku, propašovali ji do České republiky, protože tady mají díky některým odborníkům docela dobrý a chráněný postavení. No, Ariana je taky jejich. Od 12 do 3 hodin tam byla. Romy je jejich. 13 až 16. Myslím si, že Anja je jejich. Ta mi přijde, že přesně do toho zapadá, protože oni vždycky mají to jedno jednoduché jméno. A tu neznám, ale přesně tam vypadá. Já myslím, že to bude ta jejich nová holčina, jo. Ale nevím. Rose, jasný. Rose, chudinka. Tu znám taky velice dobře. Ta je taky z toho 16:00 až do 10. Kolik je hodin? Teď je, no a teď se podívejte, jak to, že tady není, jak to, že ji nevidím. Ona není online, vidíte, ona by měla sloužit, tady to vidíte, ale není online. Za to bude mít pokutu, chudák. Ale je tady Amore. Amore je jejich a Diamond je jejich. Luna je taky jejich. Tak helejte se, já mám rád docela Diamondu, jo. Jste připraveni?